Dobrý den, my jsme kapela Just Tribe. Budeme vám chtít zahrát něco pěkného. Pán kolega, já mám tu na výrok Winstona Churchilla, ale vy tam máte ježka? Ano. A to je permanentné? To je permanentné. A máte ještě něco jiné také odlišné? Mám tady pětky. Prečo? To je na hrozně dlouho. Mám čas. Takže. Som tu, som tvoj. Hovor, podo mňa. 5.5. za 5 minút 5 som sa narodil. 2.5. má narozeniny môj brácha. 3.5. môj táta. 7.5. moje teta. 31.5. moje babička. 25.5. sme založili tady s Ondrou svoju první kapelu. 5. července, což je dneska, má narozeniny moje první láska. Ale už spolu nejsme, no, a to je jedno. A zároveň s ní to začalo 5. prosince, a to už je taky jedno. Hele, ale oni jsou 4 a ty by měli ještě jednoho, tak je jich 5. Wow! Kolik máš prstů na ruce, Jaro? Ale noze. Už skoro, Jaro? Už to je jedno. OK. To jenom my máme 4. A už sa 5 minút bavíme, tak poďme hrať. nech sa páči, pôjdeme vaše. There's nothing left, I used to cry. My conversation has run dry. What's going on? Nothing's fine, I'm torn. I'm a lot of pain. And this is how I feel. I'm cold and I am shamed. Lying. Takže ano. A vám bude dobré, keď pôjdete domov s troma áno. Ďakujeme. Ďakujeme moc krát. Jedna pietka, druhá pietka. Čau. Tretia, štvrtá. Štyrikrát piety. Piatá!